Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. To je zase populistická šaráda. Francouzští studenti uspořádali Den hidžábu, v rámci kterého vyzvali občany, aby si vyzkoušeli nošení muslimského šátku. Cílem bylo sejmout stigmata z žen, které je nosí. Podobné tendence zaznamenáváme už i na školách v České republice, s čímž nesouhlasím. Myslím, že takové akce jsou absolutní nesmysl, který nic neřeší. Naše babičky a prababičky také nosily a mnohde třeba na Moravě šátek na hlavě nosí. Takže mně zrovna tohle nepřipadne nijak objevné a jakkoliv zásadní z hlediska ukázky islámu, aby se lidem falešně podsouvalo, že islám rovná se nošení šátku. Samozřejmě odmítám jakékoliv muslimské zahalování v našich školách. Podstata a princip islámu je mnohem hlubší a pokud někdo opravdu chce, aby se lidé vcítili do muslimské role, tak ať jim zakáže alkohol a vepřové, že nám zakáže prakticky veškerý veřejný život, ukamenuje geje či ženu, která byla proti své vůli znásilněna, pronásleduje křesťany a ateisty a začne popravovat každého, kdo jim bude kázat jinou víru než víru v Aláha. Teprve tehdy se studenti vcítí do islámské kultury, protože islám nedělá islámem šátek, ale otrocká víra v nadřazenost islámu nad lidmi a jejich lidskými právy a zcela nepřijatelné zvířecí praktiky, které se neslučují s naší svobodou a demokracií a s naším pojetím lidských práv. Přijďte na mega demonstraci na Den vlastenectví k 700. výročí narození Karla IV. V sobotu 14. května od 14 hodin do Prahy na Václavské náměstí k muzeu. Vystoupím s projevem já, dále známá britská europoslankyně Janice Atkinson, generální tajemník francouzské národní fronty Marine Le Pen, pan Ludovic de Dan, dále místopředseda SPD Radim Fiala, hudebník Aleš Brichta, písničkář Pepa Nos, poslanec SPD Jaroslav Holík, předseda SPO Zemanovci a senátor Jan Veleba a další. Aleš Brichta a Pepa Nos nejen promluví, ale oba také zahrají naživo své hity. A jak tisíce z vás ví, naše demonstrace probíhají vždy ve vynikající atmosféře s výbornou organizací a ve zcela bezpečném prostředí, na rozdíl od jiných. Takže přijďte v co nejhojnějším počtu. Přijďte říct spolu se mnou jasně a nahlas vládě Evropské unie a médiím, že je nás opravdu hodně, kdo si přeje ne islamizaci České republiky a nezákonným imigrantům, které vláda letos začne natrvalo nastěhovávat do naší republiky, a naopak ano bezpečné a spravedlivé zemi a prosazování přímé demokracie a ochraně našich národních zájmů. Jen pro pořádek dodávám, že mi premiér Sobotka písemně potvrdil, že první várka těchto nezákonných imigrantů z arabských zemí, které vláda servilně a vlastizrádně odsouhlasila na základě kvót Evropské unie, bude umístěna do Kostelce nad Orlicí a do Havířova. A další budou následovat, pakliže neřekneme vládě co nejsilněji dost. Přijďte podpořit naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, ať je náš hlas co nejsilněji slyšet. A prosím, sdílejte, ať je nás co nejvíce. Přijďte, protože jste v loňském roce sami byli svědky toho, jak vás politici přesvědčovali o tom, že se nás imigrační krize a islám netýká. Přijďte, protože nesouhlasíte s kapitulací před diktátem Bruselu a to, že nyní proti vaší vůli, kvůli české vládě ČSSD, hnutí ANO a KDU, ČSL a Evropské unii, přijímáme nelegální imigranty na úkor peněz pro naše vlastní potřebné občany. Tato demonstrace je pro ty, kteří ví, že co si neuděláme sami, to nemáme. Naše svoboda, prosperita a bezpečnost nejsou zadarmo. Musíme si je bránit a přestat mlčet. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. Musíme se všichni spojit a čím více nás bude, tím budeme mít větší sílu prosadit naše myšlenky. Děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.